Dobře si poradili s Valmezem 5-1, my tady máme střelce prvního gólu Jana Koláře. Honzo, ale z začátku to tak jednoznačně nevypadalo. Určitě ne, tu první třetinu jsme se trochu trápili, nebylo to jednoduché, nedali jsme gól a ten soupeř přijal docela s kvalitním kádrem, ukázal to i v posledních zápasech, takže docela nás potrápil, no my jsme hráli trošku tu první třetinu ležérně, takže v té druhé, nebo do té druhé třetiny jsme si něco v kabině řekli a už jsme se pak snad přibližovali k tomu výkonu, aspoň trochu, který bychom tady chtěli předvádět. No. Pak se vám teda podařilo vstřelit ten gól, můžete ho nějak popsat? No tak já vám to řeknu jednoduše, ten celou sezonu dávám takový trošku šťastný góly, takže byl to určitě jeden z těch šťastných gólů, nicméně určitě k tomu směřovalo, že jsme se víc jako se tlačili do branky a předvali jsme důraznější hru, což jako je nutný za každýkoliv stavu, a i když jakýkoliv soupeř, takže to, tím důrazem jsme to možná si to štěstí trošku naklonili. A bylo to už třeba i tím, že potom gól jste uklidnili a už přece jenom jste přehrávali svého soupeře? Vždycky se vám hraje líp, když doma dáte první gól, ať je to třeba v polovině zápasu nebo až ve třetí třetině, takže ty góly nepřišly za první třetině, nějak jsme si ani asi nezasloužili, takže určitě nás to uklidnilo. Myslím si, že jsme potom hráli nebo takto převáděli výkon na to, aby jsme to vítězství si zasloužili, ten gól nám nás trošku nakopl, takže já jsem za to rád. Vy jste to hodně suverénní v té druhé lize. Je to třeba poznat na soupeři, že si už na vás moc nevěří, že tím zápasům přistupují s větším respektem? No, já bych neřekl, že si oni nevěří, to by nemohli chodit vůbec do zápasu, anebo tady jezdit. Jo. Je dobře, jenom že si působí takový faktor toho strachu a té nemožnosti tady vyhrát, tak my jsme jenom rádi, protože si to prostě nějakou tu dobu budujeme, ale když si vezmete začátek soutěže, bylo to vyrovnaný a z toho bychom měli vycházet, že opravdu tady každý mančaft umí zahrát a třeba jenom sebrat body. A zatím stále vedete a míříte k vítězství v základní části, jak se těšíte na playoff? Tak je tady ještě před náma série nějakých 4 těžších zápasů, takže spíš se připravujeme tady na to. My v podstatě máme zaručený playoff od poloviny soutěže, ale jde o to, že my se připravujeme tím, že prostě samozřejmě chceme být co nejlepší v tabulce, takže to znamená určitě nás cíle první místo, tak abychom patřičnou sebevědomím prostě to tady zvládli. Jo, tu naši vizi. Jo. Díky, ať se daří. Jo, děkuji.